Gól, je to vždycky příjemný pocit. Já celý život jsem nějak moc góly extra neslavil, ale je to příjemný pocit, když dáte toho góla. Začínal jsem u nás v Senohrabech, odkud podcházím, a přijet mi asi táta. Tenkrát jsme začali s klukama kopat a začal jsem hrát tam. První ligový zápas bylo před vyprodaným, tenkrát starým ještě Edenem, proti Spartě derby, a nastoupil jsem asi na 4 hodiny a bohužel jsme prohráli 1-0. Můj první ligový gól padl tady na stadionu Liberci, vlastně první domácí zápas za Liberec to byl proti Opavě. Po rohovém kopu vracel Martin Jiránek, myslím, balon před bránu a já tradičně hlavou jsem sítil. První reprezentační branka si myslím určitě byla nejhezčí a byl to jeden z mých nejhezčích gólů. Sice nebyl nějak moc důležitý, ale vlastně když jsem prošel skoro přes celý hřiště v Olomouci a levou nohou jsem dával na zadní tyč gól proti Moldavsku. Úspěch celkově, když to vezmu, že jsem hrál 8 let v Bundeslize a týmový úspěchy, samozřejmě ty tituly tady v Liberci, to si myslím, že to jsou největší úspěchy. Hraju pořád divizi za Chrastavu, docela dávám góly.